Doktor Zákusek. Paní Bartáčková se ve dveřích míjela s pánem v bílém plášti. Když se za ním otočila, byla potěšena, že se setkala s jeho pohledem. Už se takhle potkávají několik týdnů a paní Bartáčková se často přistihla, jak na podsaditého pána v bílém plášti myslí. Dobrý den, paní Bartáčková, pozdravila prodavačka v bufetu. Co to bude? Paní Bartáčková se mile usmála a špitla jako obvykle. Prodavačka balila 10 deka šunkového salámu do pergamenového papíru, do papírového sáčku naskládala 5 čerstvých rohlíků, postavila na pult mléko v plastové láhvi a na tácek rozložila 1 laskonku, krem roli, punčový řez a marcipánové srdce. Paní Bartáčková vše nandala do tašky. Zaplatila, nechala 2 koruny dýško a odešla na své pracoviště. V kanceláři, kterou sdílela s kolegyní Máčkovou, vyložila náklad z tašky, část uložila do lednice a naplnila varnou konvici vodou. Pořád tak náramně myšlenkami u neznámého v bílém plášti. Asi primář, snila si. Voda hučela a začala bublat. Paní Bartáčková ve spěchu nandala rozpustnou kávu do velkého hrnečku, nasypala dostatečně cukru a celou tu kopičku zalila vroucí vodou. Rozředila mlékem, postavila na stůl a zakousla se do punčového řezu s myšlenkou stále u holohlavého podsaditého muže v bílém plášti. Sluší mu to. Proběhlo jí hlavou. Zalistovala v katalogu hadříků pro mladé a štíhlé ženy. Představovala si svoji korpulentní postavu v upnutých svršcích a snila o primářovi. V tomto rozpoložení prožila celý pracovní den. Paní Máčková se rozloučila se spolupracovnicí, uhladila si vlasy a odešla z kanceláře. Paní Bartáčková otevřela skříň, podívala se na sebe do zrcadla, posmutněla, zavřela skříň a odešla z kanceláře. Na ulici se dívala po mladých štíhlých dívkách a přikusovala k tomu marcipánové srdce. Doma se paní Bartáčková točila kolem plotny a okolo nohou se jí motaly 3 kočky a 2 kocouři. Z klece pokřikovala korela a v akvárku bublalo čerpadlo. Na ohni stál hrnec, v němž se roztančila vodní hladina, ve které se rozpustila sůl a do níž byly vhozeny těstoviny. Paní Bartáčková se uvelebila v křesle, pustila televizi jen tak jako kulisu, jako společníka a dala se do jídla. Srkávala špagety, omastek a kečup lítali všude kolem a něco se omázlo i o její tvář a bradu. To bylo paní Bartáčkové jedno. Bylo to jedno i zvířatům, i rybičkám, též korele. V televizi běžely reklamy na vložky, na holicí strojky pro ženy, na hubnoucí přípravky, na šampony na vlasy, na kloubní preparáty. Paní Bartáčková odložila vylíznutý talíř před sebe na konferenční stolek a opřela se o opěradlo křesla, čehož využila tlustá kočka, skočila paní Bartáčkové na plné břicho a rozvalila se na rozložitém těle a usnula. Paní Bartáčková automaticky přejížděla kočičí srstí, než se jí hlava zvrátila a s otevřenou pusou, tekoucí slinou, ucházejícími větry, pochrupkávala. Do snu jí vskočil ten krásný pan doktor, kterého denně potkává v bufetu. Stála na chodníku a on šel proti ní. Usmíval se a rozpřáhl ruce, že ji obejme. Pojídala tlustou kremroli a krém jí ulpěl na nose. Rozběhla se v ústrety svému milovanému, když v tom jí minul a pokračoval s otevřenou náručí k štíhlé, mladé, vysoké dívce. Paní Bartáčková se z takového hrůzného snu probudila, sundala si z břicha tlustého kočičáka, vzala vylíznutý talíř od špaget a v kuchyni zalovila v ledničce, popadla kus sachrova dortu
a stojíc u otevřené ledničky jej spořádala, olízla si palec, ukazovák, poškrábala se na zadku a vytáhla z ledničky další zákusek, který si ale položila na talířek, zapnula varnou konvici, udělala si silnou kávu se 7 kostkami cukru a pořádnou várkou smetany, odnesla si vše do obýváku, kam ji doprovázely kočky a kam ji doprovázel také křik uvězněného ptáka. V televizi opět běžely reklamy na opalovací krémy, na krémy proti vrázkám, na pasty na zuby, na vložky, holicí strojky pro muže, deodoranty pro ženy, lehké boty, moderní kalhoty. Paní Bartáčková lžičkou už dibovala zákusek, usrkávala kávu, na které plavala mastná kola ze smetany. Takto paní Bartáčková trávila svá volna, dokud nešla zase spát, v doprovodu všech koček, za křiku ptáka a bublání akvárkového čerpadla. Ráno zahulákal budík, paní Bartáčková vyskočila jako ptáček a utíkala do koupelny, kde provedla nutnou hygienu. Vzala si nové kalhotky, nanesla na obličej reklamou propagovaný krém proti vrázkám. Projela vlasy kartáčem, zabědovala nad těmi, které v kartáči ulpěly a oblékla si těsný kostýmek a si trochu přibrala. Bývalý dobře. Paní Bartáčková spěchala k bufetu. Nemohla se dočkat svého primáře v bílém plášti. Opět se setkali mezi dveřmi. Když paní Bartáčková vcházela, on jí gentlemansky přidržel dveře, mrkl potměšile očkem a nechal paní Bartáčkovou vstoupit do bufetu v mrákotách a mdlobách z toho nenadálého štěstí. Ví o mně. V kanceláři do paní Bartáčkové jako obvykle nebylo nic. Věnovala se pouze své práci, které nebylo moc, a jídlu, které si nakoupila v bufetu. Chvíle mi upadala do snění s otevřenýma očima a neustále si dokola přehrávala ten mlsný kukuč pana primáře. Kolegyně Máčková se prošla kanceláří paní Bartáčkové a ukázala jí tak své ladné křivky. Byla o mnoho let mladší, též byla o mnoho kilo štíhlejší, rovněž byla pohlednější a pružnější. Když vešla nějaká pánská návštěva, ráda upouštěla cokoliv na zem, aby se mohla sehnout a nabídnout tak pánům pohled na krásná zaříznutá tanga mezi vypracovanými půlkami. Paní Bartáčková se též ráda podívala. Přistihla se kolikrát, jak jí jakoby omylem cokoliv upadne na zem a paní Máčková, mladší a ohebnější, to cokoliv s radostí sbírá tak, aby své kolegyni ukázala, co má pod sukénkou za poklady. Paní Bartáčková, nejste vy náhodou zamilovaná? Znělo v uších paní Bartáčkové jako odněkud z dálky. Probudila se z denního snění a pochopila, že mladá krásná pružná paní Máčková sbírá věci ze země a po očku sleduje, je-li sledována svojí kolegyní. Och, zachrochtala paní Bartáčková, odvrátila pohled od krásně tvarované prdelky paní Máčkové a šla si postavit na kávu. Nevím, proč bych se měla pořád dívat na tu tvojí prdel, pomyslela si na adresu paní Máčkové. Dny plynuly. Paní Bartáčková denně hleděla do čím dál drzejšího pohledu pana primáře a užívala si své pocity zamilovanosti. Jedno ráno však tato milá paní zaspala a tak na sebe v rychlosti něco hodila, jen tak halabala pročísla vlasy, nanesla mastný protivrázkový krém na obličej, řádně jej nerozetřela, takže měla místy bílé pucky. A už běží a už chvátá, chce vidět svého miláčka, když tu na přechodu přebíhá na červenou a právě jede dodávka cukrárna pozdílek. Zaskřípají brzdy a řidič stočí okénko a huláká na vyděšenou paní Bartáčkovou. Ty stará tlustá krávo, dávej pozor! Čum na cestu, ty sudé! Když je někdo jako parní válec, tak se nemá motat do cesty obyčejným lidem, hubomastná! A řidič pořád hulákal a paní Bartáčková celá skoprnělá stála uprostřed přechodu pro chodce, již dávno skočil zelený panáček. A nemohla stále uvěřit,
že její primář není primář, ale řidič dodávky se zákusky. A navíc žádný gentleman, nýbrž král hulvátů.